hrození. A v druhé části, jak se dělá takzvaný proháč, jo? Jste pro. Takže, jdeme první část a já vám ukážu hrození. Pro takový jemnější a potom přijde na řadu to drsty. Tak. Přibrate si ukazováky a jdeme. Ho! Nebo, perfektně hrozíte. Všechno už je pryč. Jeden divný pocit ve mně přetrvává. Zasloužím si trest, tak řešně klidně fest. Jen si prosaď pičem výkon svýho práva. Můžeš si prvnit i zdát, že to bolí. Shit down!